Oslavy 149. výročí jedné z největších bitev 19. století bitvy na chlomu u Hradce Králové se uskutečnily na začátku měsíce července. Vzpomínkové akce pořádají již více než 20 let garda města Hradce Králové a za tu dobu se podařilo vytvořit projekt, který každoročně přiláká do Hradce Králové a okolí tisíce milovníků historie z celého světa. Ani letos tomu nebylo jinak. Desítky netradičně vyzdobených šlapacích vozítek se opět po roce prohnaly centrem Hradce Králové. Šampionát Evropy závodů vozítek s pedály na Eliščině nábřeží sledovali stovky příznivců tohoto humorného klání. Tropické teploty, které zasáhly Česko v červenci, přilákaly na koupaliště Flošna tisíce návštěvníků. I v letošní sezóně je připravena pro milovníky koupání řada novinek, ale samozřejmě platí i servis a nabídka aktivit, které koupaliště nabízilo už v předchozích letech. Novinkou pro děti je například dětský minitobogán. Charitativní projekt s názvem Birel jízda dorazil i do Hradce Králové. Birel jízda pomáhá lidem, kteří milují jízdu na kole, ale zákeřná nemoc nebo těžký úraz je k jejich vážně nepustí. Za každé projetí bránou se přičítá 5 korun a finance jsou pak věnovány postiženým osobám na speciální vybavení.